našima okny jsou dva rybníčky. Plavil tam můj milej vrný koníčky. Na jednom seděl a dobře věděl, že na vojnu půjde, mě nepověděl. Pozdrav pánbu, Aničko. Pozdrav pánbu, Franku. Až na návesi slyšet, jak smutně zpíváš. Usměj se na mě přece, děvče moje. Chceš, abych se usmívala? Jenže jaký já jsem tvoje děvče. Pro chudou u vás ve mlýně místa není. Však já tátu přemluvím. Povím mu, jaká jsi pilná, pracovitá. Možná to nějaký čas trvat bude, než té myšlence zvykne, že jsem si tebe vybral. Ale jednou nám požehnání předsedá, uvidíš. Dřív tě na vojnu vemu. Kdybych měla ty zlaté, co vojenští páni žádají, hned bych tě vyplatil. Jenže já mám v truhličce jen prach a myši. Co náš táta umřel, třeme bídu snouzí. Jiné mají dost. Káča ze statku. Ani mi o ní nemluv. Táta ji vychvaluje jako drahé zboží. Takže by do mlýna mnoho zlatých přinesla, takže by mě z vojny vyplatila. Táta má plnou truhlu, ale pro mě peněz není. To prý mě nevěsta musí před vojáky spasit. Ale než Káču, to se radši dám k husarům. Na 7 let? Ach, bože. Pozdrav pánbůh! Ančo, my máme hlad. Pozdrav pánbůh, kluci. Jestli pak jste si ruce opláchli. No, opláchli. Trochu. A hybaj. A pokřižovat se neumíte? Nechte mámě. Vem si taky Franku. Nebudu ujídat. U nás ve mlýně se chystá na posvícení. Máma peče koláče. Koláče! Makové nebo tvarohové? Makové, tvarohové i povidlové. Tak se neboj, já vám donesu. A ty, Aničko, půjdeš se mnou k muzice. Ať celá ves vidí, jakou dívčinu jsem si vybral, to by v tom byl čert, aby... Posvícení s tátou promluvím. Však uvidíš, Aničko, pak se budeš tomu trápení jenom smát. Tak to zůstávejte s pánem Bohem. S pánem Bohem! S Bohem. Sežene. Ty Saničko ani hromničku nezapálila, co kdyby uhodila? Ještě chléb by měl být na stole. Do bílého šátku zaobalený, aby se nám blesky vyhnuly. Jenže my ho nemáme. Tak jste nepochodila? Ve statku mi dali prádlo vyprat. Ale když jsem kupci zaplatila, co nám dal na dluh. Tak nic nezbylo. A mě práci nikdo dát nechce, že prý dost síly nemám. Však se nějak protlučeme. Když bude nejhůř, poprosím mlynáře. Snad se slituje. To nemám, o to nikdy. Bože, rozbože,
jakou já křivdu mám. Komu požaluju, když tatička nemám. Pane Bože, pomoz mi. Zdrav pánbu, pane kmotře. Jisto pánbu. Pěkně vítám, paní mámo. Co pak nám nesete? Tak něco ponese. Spíš by si ráda odnesla, co? Máte pravdu, mlináři. Jdu vás prosit o pomoc. Bude posvícení a u nás ani chleba na stole neleží. Co takhle trocha mouky? Třeba jen té smetené, co rybám v náhonu sypete. Až chlapci dorostou, půjdou do služby a všecko vám splatíme. Takových by bylo, co by nás vídali. Máte zdravé ruce, dělejte. Žebro tu podporovat nebudu. Co to má znamenat? Mlín stojí! Škoda, že jste si, paní mámo, lepší chvíli nevybrala. Však já pro vás mám výslušku. Berte! Berte, ať vás muž nevidí. Pán Bůh vám to oplať, mlinář. No však je dobře, jen už dětem se každou chvíli vrátit. Tak s pánem Bohem. A Anči, prosím pěkně, nepovězte, že jsem tu byla. Nepovím, nebojte se, však vím, jak je hrdá. Kdyby po mém bylo, já bych těm mladým nebránila. Lepší nevěstu, než je vaše Anička, by Franě těžko hledala. Je milá, pracovitá. Jenže s mužem je těžké pořízení, však víte. No. Snad si časem dá říci. Tak s pánem Bohem. S Bohem. Ničemu nerozumím. Voda se přes kolo valila a ono stálo, jako by je přikoval. Jako by to kouzlo bylo. Pán Bůh s námi a slepič. Dva chudí poutníci prosí o nocleh a o večeři. Dlouhou cestu máme za sebou. I to se s váma pítel roztrh, že proto darem ná? Nic nedá. A přespat vás taky nenechám. Ještě byste mlín podpálili. Rozmyslete si to, mlináři. Budou svátky. Soucit s neštěstím jiného, o tom jste neslyšel? Koho svrbí, ať se škrábe. Mně se nic stát nemůže. Já si dávám dobrý pozor. Dávejte si pozor, mlináři. Dávejte. Mohlo by se stát něco horšího, než že se mlín zastaví. Co ti dva o tom mohou vědět? Co to vaříte, že celá chalupa voní? Kmotra mlinářka poslala výslužku. Brambory, slaninu i koláče. Je to dobrá duše. Za to ten její. Sily dobrý vejdi. Dva chudí poutníci prosí o nocleh a o večeři. Dlouhou cestu máme za sebou. Host do domu, Bůh do domu, jen se posaďte. Náš dům je chudý, ale co máme, o to se rádi rozdělíme. Přespat tady můžete. Když se spokojíte s lavicí a pecí. To víte, že se spokojíme.
Jenom kdyby nějaká poduška pod hlavu byla. Petře. Jen ho nechte. Vždyť já vím, že se na tvrdém špatně leží. I poduška se najde. Pěkná, prachová. Anička do ní v zimě peří drala. To jsme ještě měli husy. Tak děti, ke stolu. Nebo ve mlýně byste měli polévku lepší. Já do ní jen malý kousek slaniny dala, aby zbylo i na jindy. Mastná není, jenom malá očka na ní plavou. Ale je jich dost, však je můžeme spočítat. Petře? 24, 25, 26, 27, 28. Jinak ty toho počítání. Radši jeste, ať vám polévka nevystydne. A také koláčů, abyste se dočkali. Polévka nám stačí. Nechte koláče pro děti. Ale já koláče rád jídám. Dnes si necháš chutě zajít. Petře, vstávej, už je den. Máme před sebou dlouhou cestu. Ale pane, nech mě ještě chvilku spát. Ne, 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 už je čas vstát. Napijeme se vody a půjdeme. Cože? Vodu budeme pít? A snídat se nebude? Čistá voda z rána stačí. Jsme u chudých lidí, Petře. A vstávej už. Hleď, slunce svítí. Petře, co to žvíkáš? Nic, pane. Co to žvíkáš? Nic. Petře, Petře, což nevíš, že lhát je hřích? Odpusť, pane, ale... Já jsem měl takový hlad. Podívej, co z tvého hladu vzešlo. Co to je, pane? Pokrm pro hladové. Budeme tomu říkat třeba houby. Že ti z mlsné huby vyskakovaly. Chudým i maso nahradí. Ale že ty se najedl, tak ani hladové houby příliš nezasytí. Jim zaplatí ten koláč. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Přinesla jsem vám pár jablíček na cestu. A co je tohle? To jsou houby, děvče. Chudým i maso nahradí. Můžeš z nich uvařit třeba... Třeba polévku. Ta bude dobrá, děkuju vám. To jistě z dalekých krajů přinášíte. Ani ne. No tak my už půjdeme. Děkujeme za nocleh, i za večeři, i za ta jablíčka. Co bylo v polévce oček? Povídal jsi něco, pane? Jen, že už odcházíme. Petře. S pánem Bohem. Poděkuj za nás, matce. A věř, že kdo se k Bohu obrátí, tomu bude pomoženo. S Bohem. Pánem Bohem. A šťastnou cestu.
Mámo! Mámo! Co se stalo? Proč křičíš? Pojďte se podívat. Ale ne. To je snad zázrak. Krásné zrníčko. Hned je vidět, jaká byla na statku úroda. Franku, Káča, to by byla nevěsta. Hned po posvícení si hodí půjdeš říct. Táto, tak jsem vám povídal, že si na jinou myslím. A tu žebro, tu z chalupy, to bys mi do mlýna pěknou nevěstu posadil. A to já věřím, že by si dala říct. Ale to ti povídám, dokud oči nezavřu, tak na ní zapomeň. Buď to Káča, anebo Vojna. Táto! Už jsem řekl! Co budu dělat? Mám rád Aničku, ale když si nevezmu Káču na Vojnu, půjdu, možná mě v boji zabijí. Bože milý, kdybys mi mohl pomoci. O pomoc žádáš? Boha o pomoc prosím. Ty bys mi pomoci nedovedl. Myslíš? Pane Ježíši, odpust, že jsem tě nepoznal. Vím, jaké máš trápení. No, milý Petře, co jim povíš? Jsou to pěkné pany. Jsou, pane, jsou. Ale tamta je hezčí. Podle šatů soudíš, milý Petře. Máš pravdu, pane. Teď se mi zase tahle líbí víc. Já mám rád Aničku i v těch hadrech. A nevzdám se jí. Tak je to dobře. A kdo se v Boha obrátí, tomu bude pomoženo. Už nezoufej. A věř, že po posvícení bude svatba. Tvoje a Aničtina. Takový krásný sen. Co tu sedíš? Práce nepočká. Dobrý den, pane Kloše. Dobrý den. Máma vás prosí, jestli byste nám nepůjčil měřici. Měřici? A čeho vy tolik máte, aby se to měřilo? To já prosím nevím. Máma řekla jen, jestli nám můžete půjčit měřici. Dobrá, no. Půjčím, co bych nepůjčil, ale dno jí medem, co? Však se dozvím, co měříte. Takové bohatství. Statek si můžeme koupit. Nejbohatší nevěstou v kraji budeš. Franíka z Vojny vyplatí. A já koně grošovanýho. A to víš, že si koupíte. Co budete chtít? Škoda, že se toho tatík nedožil. Ale vím, co by tatík udělal. Na chudé by pamatoval, když sami víme, co je bída.
A do kapličky necháme nový zvon ulít, aby ho po celém kraji slyšet bylo. Jak bude zvonit, tak budeme Bohu děkovat, že nám pomohl. Jen si ještě vezměte, děti, vemte. Tak povídáte, že u vás přespali? A ráno pod poduškou zlaťáky byly? A kolik toho zlata bylo? Taková hora! Taková hora? Ten hubený prý řekl. To je v polévce, oče, ten tlustý je počítal. Ta naše polévka byla málo mastná. To my jim dobře omastíme. Tak jen běžte a ty poutníky mi sem přivete. U nás budou mít větší pohodlí. Lože až ke stropu nastlané, husičku jim upečeme. Tak jen běžte a vyhledejte a to vám povídám. Bez nich se mi nevracejte. My najdeme, pane kmotře. Naposled jsme je u kapličky viděli. Tak jen běžte, ať do jiné vsi nezamíří. S pánem Bohem! Všechno vám moc krát děkuju. Však já věděla, že mi ti poutníci byli povědomí. Až večer se mi rozsvítilo. Zachránili jste celou naši rodinu od bídy. A taky Franka, že na vojnu nebude muset. On to ještě neví, až o posvícení mu povím. Děkuju. Moc krát vám děkuju. Jen pojďte dál, vzácní hosté, jenom mlínicí projdem. Pak vás zavedu do parážní světnice, tam budete mít pohodlí. Pozdrav pánbu, vítám vás. Dejš to pánbu, tady pan otec nás pozval na hody. Otec vás pozval? Na tomto světě se i zázraky dějí. Jen račte dál, od rána vás čekáme, že na husičku peče. Zelíčko dusí, pivíčko se ve sklípku chladí. Slyšíš to, pane, pivíčko? Tak pojď honem, když nás pozvali. Však už jdu. Dobrém jsme se sešli, v dobrém se rozejdem. Tomu hospodáři, ať se dobře daří, vinšovat budem. Tomu hospodáři, tak se podívej. Ať se dobře... Jen se podívej. Hostili jsme je, lože jsme jim nastlali a tohle za všecko. Jeden zlaťák. Jeden zlatý. Však na té polívce bylo jenom jedno oko. Jak jsi do ní tolik oleje nalil, slila se očka v jedno jediné. Ale co na tom? Máme přece dost. Peněz není nikdy dost, to si pamatuj. Jedno oko, ale velké. Taková nespravedlnost. A vůbec, kdo ví, co ti dva byli zač. Ale když mě nedobře nadělili, zjednám si právo sám. Pro boha muže, jak to myslíš? Dávej pozor. Čí byly ty brambory, co z nich vdova polévku vařila? No naše. A slanina, co jí polévku omastila, čí ta byla? Naše. Tak vidíš, z naší slaniny se očka po polévce rozběhla. A čí jsou tedy ty peníze za polívku? No vdovy před. Ne, naše jsou a naše taky budou. Hned pro ně zajdu a přinesu je. Ale muži, pro Krista pána, to přece nemůžeš. Vdově ty peníze po právu náleží, proč by ti je dávala? Mě by je nedala, to já dobře vím, ale jinému. Takový mám v hlavě nápad, že zasud zlata stojí.
dubovou truhlu připrav a do té naše nové bohatství složíme. Co máte v truhle? Ty peníze jsme darem od svatých poutníků dostali. Ale patří mě. A jestli mi je nevydáš do pekla, tě odnesu. A já ti hlavu rozbiju, jestli ještě krok uděláš. Koutíko kraj, to se čerti do pekla vracej. Ale já přijdu zas, tak zítra. A peníze si přichystej. Tak jsem si myslela, mohli bychom koupit to pole u rybníka. 2 roky ladem leželo, tam bude pěkná zem. Kdyby se pšenicí oselo, nebo žitem. Však ještě uvidíme, maminko. Kdo ví, co do jara bude. Pravda. Aničko, jdu se podívat do síňky, jak nám kyne chlebíček. A ty dej pozor na oheň, ať nevyhasne. Franku. Pozdrav pánbu, Aničko. Pozdrav pánbu. Aničko, ničemu nerozumím, jestli jste nějak k penězům přišli, proč jsi taková smutná, usoužená. A jestli tě bída trápí, odkud máte to všechno? Teď ti ještě nic povědět nemohu. Počkej do zítřejšího rána. Snad nás pánbu neopustí. A skončí-li se vše dobře, pak i naše láska rozkvete. Tak vete i za námrazy. Já od tebe neupustím, kdyby mě bičem prali, kdyby mě podmlýnské kolo přivázali, kdyby mě čert do pekla brál. Zas bude bouřka. Radši už běž, domů ti. Zítra se shledáme. Pak snad bude více radosti. Když mě posíláš, půjdu. Ale nejdřív si vem, co jsem ti k posvícení přinesl. Bože, to je krása. Děkuji ti, můj milý. A zítra přijď časně. Pánbu tě opatruj, duše drahá. Však toho mám zapotřebí. Jsi-li dobrý, vejdi. Chudý poutník, potulný myslivecký mládenec, prosí uctivě o přístřeší. Zdaleka přicházím, vzácná pano. Mám zde ve vsi nějaké řízení. Jen dál, pane. Chystá se na déšť, bude bouřka. Počkáš u nás, než se nečas přežene. Co máme, a to se rádi rozdělíme. Vidím, že se chystá posvícení. To jsem ve vhodný čas přišel. Chtěla jsem, pane, ohřát houbovou polévku, ale sám vidíš, oheň neáne se rozhořet. Dříví je mokré po té bouřce. Počkejte, matko. Sám to zkusím. Hup. To jsou mi kouzla. Pozor, pálí. Je vidět, že ses ve světě lecos naučil, pane. Měsíc vychází, noc bude jasná. Jasná noc.
Kéž by naše trápení dnes v noci skončilo. Snad je dobře, že máme chlapa ve stavení. Povídala jsi něco, děvče? Jen, že je světlo jako ve dne. Pojďte ke stolu. Ty, pane, před jídlem ani kříž neuděláš? Tam, odkud pocházím, to zvykem není. Pro boha, muži, nepřivolej na sebe trest. Já vím, co dělám. To zlato nám nenáleží. A což málo máme. Mlýn se ve dne v noci nezastaví, truhly jsou plné. Přej vdově, co jí pán Bůh nadělil. A když nadělí, proč ne nám? Kdo ví, jaké jsou cesty, páně? Však jestli si Franěk Aničku za ženu vezme, ona zlato do mlýna stejně přinese, mají se rádi. Proč tedy zlou moc pokoušet? Jsi pověrčivá baba. Jaká zlá moc? A vůbec, kdo ví, co ti dva byli zač. Ty zlaťáky patří mně a neustanu, dokud je do mlýna nepřinesu. Muži! Jináč není v posvícení, selky se od zlata blejskají, mládenci v hospodě vejskají. Pojďme tam, ať zvíme, co to má znamenat, spácíme. Pane, ty jsi veselá kopa, jestli tak ve vsi déle pobudeš. Možná by tě hajný na čas k sobě vzal. Já doma práci mám, to je na co si zde ve vsi vyřídit musím. Až svůj úkol splním, vrátím se domů. A máš to daleko? Na mou věru, daleko, hluboko. Tam ty se jistě nedostaneš. Že to pivo nevypiju, že to pivo vypiju, že ten žbánek o ten trámek, že ten žbánek rozbiju. No, tady nejsi u muziky. Je pozdě, půjdeme spát. Děti, vy první. Dobře spěte. Dobrou noc. Duše máte čisté jako ty nejbělejší podušky. Podušku, však vím, že jsem ještě něco chtěla. Pane. Co pak? Jen kdyby se tu dneska v noci něco dělo, tak mě zavolej. Neboj se. Já už si umím poradit, ať se děje, co se děje. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak. Tady máš, pane, podušku, ať se ti dobře leží. Děkuji. Dobrou noc. Dobrou noc. Dej ti pán Bůh lehké sny. Tvoj! To jsou mi nápady takhle dobré noci vinčovat. Podívejme. Kdo pak nám sem jde? Pro to, co mi náleží. Jen pojď dál. Když ti něco po právu náleží, pojď si to vzít. Jen abys spravedlivě vážil, co je tvé. Než nejprv pověz, kdo jsi. Kdo jsem? Což nevidíš? Spíš bych rád zvěděl, kdo jsi ty. Já se první zeptal, ty první odpověz. Abys věděl, já jsem čert. Když ty jsi čert, tak já jsem ďábel. Nemám rád, když někdo mým jménem hovoří a budeme se pasovat. Kvůli vám jsem nepřišel. To tenhle tady mě z pekla povolal. Říšu má na svědomí dost. Kolik let dobré lidi šidí. Teď poslední hřích přidal a číše trpělivosti přetekla. Pane kmotře. Za čerta se vydává. Chtěl vás připravit o zlato, co vám po právu náleží, co jste darem dostali. No, když chtěl čertem býti, musí se mnou do pekla jít.
Promiň mi to, vzácný pane. Uznávám svou chybu. Napravím se, napravím. Už nikomu neublížím. Poctivý budu, laskavý budu. Mouku budu dobře vážit. Chudé budu živit i oblékat. Vdovám a sirotkům přítelem budu. Jak... Pozdě, mlináři, pozdě. Tvá duše je černá jako zem. Lakota ti oči zaslepila. Jenom zlato si viděl před sebou. Toto byl poslední tvůj hřích. Odpust mu, pane, prosím, on se polepší. Má hodnou ženu, ta se ničím neprovinila, smutno by jí bylo samotné. Míra jeho hříchu se naplnila. Odpust mu to aspoň pro tentokrát, pane. Má jediného syna, s ním budeme svatbu slavit. Těžko by se nám veselilo, kdyby otec v pekle strádal. Za mlináře já ti slíbím, že se polepší. Ne, to dobře tedy. Máš štěstí, mlináři. Že se taková čistá duše za tebe přimluvila. Jinak zle by s tebou bylo. Dobré ráno. Dobré jítro. Tak svatbu budeme slavit. Kdo by si to byl ještě minulou neděli pomyslel? Kdybych to byla věděla, byla bych světnici vybílila. I vždyť je čistá. A když ještě pár věnců uvijem? Věnce. A tobě musím šaty schystat. A buchty na péci a koláče. A nějakou husu musíme koupit. A chlapci musí do města pro koření. Takových starostí, ale jsou pěkné. To bych si byla nepomyslela, že se paní mlinářkou staneš. Vy s Fraňkem budete ve mlíně poctivě hospodařit. Pro pána Aničko, co je to? To bude jistě dar od černého pána. Vydá to hoří. A jak pěkně hřeje. Čert není tak zlý. Když jsi dobrý skutek udělal, tak ti pán Bůh zaplať. Tuj! A ty naše zvony pěkně vyzvánějí, lidé povídají, že nevěstě hrají. Hrají té nevěstě, hrají pro ženicha, jeden po druhého, od té chvíle dýchá, od té chvíle dýchá. Jeden pro druhého, díky pánu Bohu, budem spolu sedat u jednoho stolu. Tak jsme vás přišli prosit, laskavi buďte dosti, budeme hody strojit, budete naši hosti. Budete naši hosti, budete naši hosti. Jen si ven, Petře, dnes je to dovoleno. A neboj se, houby z nich nebudou. Tak co chutnají vám? Jsou z kořicí si, pane. Lepší jsem nikdy nejedl. V takový den by neměla být mezi lidmi váda. Snad bys mohla tady kmotrovi odpustit. Pro lásku boží.
Myslela jsem, že mu toho nikdy nezapomenu, ale máš pravdu, pane. V takový den i odpouštět se sluší. Co bylo, bylo. Zapomenem na všechno. Děkuju. Do smrti mě to bude mrzet. Tak už toho nechte. Což takhle trochu muziky, abychom se pohodek proskočili. Však musí nevěsta s ženichem třikrát dokola světnici obtancovat, aby jim štěstí přáhlo. A což ty, pane, zatančíš si přece se mnou? I co by ne, když je veselo, i já se rád proskočím. A dnes veselo je, dobré nad zlým zvítězilo. I dobře je, mlináři, jen hraj. Nachodili, co jsme se mi nášli, nežli jsme vás vy muziky, nežli jsme vás nášli. Našli jsme vás nášli za svatebním stolem a my, páni muzikanti, zahrajem vám honem. Stávej, Petře, už bylo koláčů dosti. Dám ti zahrát solo. Ale pane, vždyť já ani tancovat neumím. Však my tě to naučíme. Hraj, mlináři! Všichni svatí tancovali mezi nima.